Dámy a pánové, vítejte u dalšího travního vlogu. Tyjo, ten kokain nezabírá. Jelikož mě už přestalo bavit makat na statku, rozhodl jsem se vydělávat svoje miliony nějakým přirozenějším způsobem. Způsobem, který mi bude sedět. Nažměte tam, ty pitomí blešky! Otrava natáče, když je venku bouře. Nějakým ultrasmusovským způsobem. Bohužel ale je u nás prostituce zakázaná. A pití alkoholu na veřejnosti také. Zbývá tedy jediná možnost. Natáčet videa? Ne, kecám. Já videa přece nenatáčím. A je zde ještě jeden způsob, jak chci vydělat prachy. Natáčení videí, to je moc složitá záležitost. Já si chci vydělat prachy během jediného dne. A to tolik, abych je nestihl... promarnit? Sakra! Utratit! A to tolik, abych je nestihl utratit za celý život. A tak jsem přijal spolupráci s YouTuberingem. Prostě budu na té akci. Já budu na tom YouTuberingu. Fuck. A teďka ta horší část. Musím vám říct, o čem ten YouTubering je. YouTubering je festival venku. Kašlu na to, to udělám podle sebe. Já pořádně ani nevím, co o tom říct, protože ono tam toho tolik, že člověk ani neví, kde má začít. Třeba program. Každý YouTuber tam má prostě svoji určitou sekci. Sexy, to už tady dupilo. Deja vu? Fuck! Každý YouTuber má nějakou svoji stage v určitém oboru. Prasata! Já vám o tom tolik povídat nebudu, všechno totiž máte na webu, ale abych to jenom tak strašně rychle shrnul. Každý YouTuber dává nějakou svoji určitou stage v určitém oboru. Neboli zóna. Gaming. Entertainment. Music. Fashion. Jsou čtyři zóny, podle kterých se nemusíte vůbec orientovat. Ej. V těch zónách jsou jen YouTuberi, kteří se na ty zóny nějakým způsobem zaměřují ve svých videích. Ale vůbec se na to nezaměřují v programu. Třeba takový Gogo, tam má garáž. Garáž! Už je ten kok preč? Potom tam třeba bude takový to běhání v kouli, jako že si hrajete na křečky. Různý pokusy s chemií. Zápasy sumo. Vodní války. Přednášky. And ask them the price of cock. Karaoke. Zkrášlování světa. Jako, holky tam budou učit, jak správně používat rtěnku, takže jako spíš to bude takový make-up tutoriál, ale berme to jako, že venku budou chodit krásnější ženy, takže svět bude krásnější. Pěsa. Tady jsou ty programy udělané tak, že se přímo vy do nich zapojujete. Takže například Gogova garáž, všichni vlezeme Gogovi do garáže a budeme mu tam schazovat nutely. Jako pomsta za smusu, který mu Gogo schodil plechovky. Snažte se lidičky, nesklamte mě. Já jsem taková šuně. A tak dále, prostě veškerý program máte v popisku videa, podívejte se tam. Jdeme dál. Co se týče mého programu, ze všech svých sil jsem se snažil prosadit své, ale nakonec mi tu prostituce ani alkohol nedovolili. A tak jsem se rozhodl svůj program zaměřit na něco, co dělám ve svým volném čase, mimo natáčení nebo školy. Protože já si myslím, že nikdo by nechtěl, aby ho učil jako ve škole. To bych nechtěl ani já. A ten program je... Parkour a Krav Maga. Já si myslím, že hodně lidí, co mě zná, tak ví, že jsem parkour nějakou dobu předtím dělal. To znamená, že na stage budeme mít obrovskou překážkovou dráhu a já, společně s dalšíma parkouristama, vás tam budeme učit, jak ty překážky co nejlépe překonávat. Parkour. Krav Maga, to už bude trochu těžší. Pro ty, co nevědí, co Krav Maga je, je to způsob sebeobrany. Takže se tam naučíte ty největší sviňárny. Bodání do očí, mlácení do nosu a na krk a samozřejmě, jak nejlépe kopat do rozkroku. Hlavně si smusič, nezapomeň suspík. Jestli zapomenu suspík, tak nebudou smusáťata.
nebudu muset používat kondomy. Uvidíte tam, jak se bránit, když se vás snaží někdo přepadnout tyčí, pistolí, nožem, nebo prostě znásilnit, to se prostě děje. Někdo nevydělává totiž peníze na YouTube, tak si potřebuje vydělávat na ulici. Krádeží. Zkrátka, dobře, jak někomu pořádně nasekat, když se vás snaží přepadnout. No, a proč je to zrovna v mém programu? Já se Krav Maze věnuju 4 roky, tak doufám, že vás tam něco málo naučím. Nejhorší na tom je, že já oba dva tady ty programy mám v gaming zóně. V gaming zóně. Je to tím, že jsem známý spíš pod hrama, než pod něčím jiným, takže proto gaming zóna, jinak je samozřejmost, že to je prostě úplně něco jiného. OK, tak to se týká programu pro vás. Pravděpodobně pro vás. Samozřejmě, ale organizátoři mysleli úplně na všechno. Takže pro rodiče, kteří by vás případně doprovázeli, je vstup zdarma. A protože všichni moc dobře víme, že rodiče vám pouštějí ty videa jenom kvůli tomu, abyste jim dali na chvilku klid. Jinak fakt nechápu, jak vás rodiče můžu nechat koukat na youtubery. Tak i na této akci si od vás rodiče můžou odpočinout. Můžou od vás na chvilku utéct. Je tam speciální zóna zaměřená na rodiče, kde si můžou poslechnout různé přednášky o bezpečnosti na internetu, YouTube, jako hudbu. Prostě jim řekněte, že tam budou mít pivo. No nic, zkrátka jsem vám chtěl říct, že se zúčastním tady té akce. Odkaz na zakoupení lístku máte v popisku videa, je tam odkaz přímo na moji zónu, takže tím, že si to koupíte jakoby přeze mě, tak podpoříte moji zónu, ale to neznamená, že jenom v mojí zóně můžete bejt. Můžete se tam pohybovat v jakýkoliv zóně, jenom tu moji, čistě tu moji, podpoříte. To je všechno, co to znamená, takže si to tam vůbec kupovat nemusíte. No, to je pro dnešek ode mě asi úplně všecko, mějte se parádně a čau čau! Na každé dvacku.